Hodně dlouho jsme u TOPSu čekali na zavírací verzi Bob Bush nebo Fieldcraftu nebo Bushcraftu, jak chcete. A on se objevil a objevila se s ním i tato krásná prémie. Je to zavírací verze nože Skandy. Tu nijak dopředu TOPS neavizoval. Ty pevné nože Skandy jsou velice oblíbený, jsou takový menší, dalo by se říct servoválky, nožíky na přežití, ale vhodný k turistice prakticky ke všemu, jako záložní nože k velkým nožům. Zajímavý je snad první použití N690C, to byla svýho času velice populární ocel. To vím, že když přišla na trh, tak to všichni chtěli. Zasvítila a zhasla. Nicméně vůbec není špatná. Je to vlastně vylepšená 440C nerezová ocel z Udenholmu. Dobrá varianta pro nerezový čepele. Nevím, jestli to je nový trend, ale u většiny TOPSů, co tento týden přišli, tak místo píšťalky byl tenhle ten olejček, což mi přijde mnohem lepší než ta píšťalka, když ta píšťalka nebyla špatná. Ale pokud někdo je fandou TOPSů, tak jich má doma hromadu, když to olejček se hodí naprosto vždycky. To je spotřeba, který nemůže nikomu vadit, nikomu oškodit a u zavíráku to je úplně super.